Dokument, který budí vášně a kontroverze nejen v České republice. Istanbulská úmluva. Co to je? Jaké jsou jeho cíle? Jaké jsou výhody a nevýhody této úmluvy? Toto a mnoho dalšího si povíme v tomto videu. Istanbulská úmluva je mezinárodní smlouva Rady Evropy zaměřená na potírání a prevenci násilí na ženách a domácího násilí. Historie Istanbulské úmluvy sahá až do 90. let, kdy se Evropská rada začala zabývat ochranou žen při genderově motivovaných násilných činech. Následně výbor ministrů vydal řadu doporučení, což vedlo až k celoevropské kampani proti násilí na ženách v letech 2006 až 2008. Následoval Evropský parlament, který podnikl kroky k prevenci tohoto násilí. Nebylo vůbec jednoduché sjednotit právní normy, co se násilí týče v rámci celé Evropské unie, a proto vznikla skupina CAHVIO. Je to zkrátka pro Výbor pro prevenci a boj s násilím na ženách a domácím násilím. Ta byla pověřena vypracováním návrhu textu, který byl dokončen v roce 2010. Úmluva byla přijata výborem ministrů 7. dubna 2011 a v platnost vešla v roce 2014, když ji prvních 10 států ratifikovalo. K 1. září 2018 ratifikovalo smlouvu 33 států. Česko úmluvu dodnes nepodepsalo, ale neodmítlo její podpis, na rozdíl od Ruska a Azerbajdžánu. Zde máte mapu, kde je vše přehledně vidět. A jaké jsou tedy cíle této úmluvy? V prvé řadě je to prevence násilí. Tato prevence by měla probíhat hlavně školením odborníků pracujících s dětmi, pravidelnými kampaněmi šířícími osvětu tohoto problému, zahrnutí tématu genderové problematiky do školských osnov, terapeutické programy pro pachatele násilí a spolupráce s nevládními neziskovými organizacemi. V druhé řadě ochrana před násilím, když preventivní opatření selžou. Jedná se zejména o zavedení nepřetržitých tísňových linek a možnost legálně dočasně vykázat pachatele z domu. Pokud předešlé dva body selžou, je na řadě trestní stíhání. Proto je potřeba definice nových trestných činů, pokud je doteď trestní řád neobsahoval. Týká se to zejména fyzického a psychického týrání, stalkingu, znásilnění, vynuceného sňatku a vynuceného potratu či sterilizace. Další bod této úmluvy je integrovaná politika. Souvisí s tím, že žádná organizace nemůže zvítězit nad tímto problémem osamoceně a podaří se to jen v případě úzké spolupráce napříč lidmi a organizacemi. Toto je Istanbulská úmluva v kostce a tato fakta můžeme považovat za její výhody až argumenty, proč je dobrá. Ale spousta lidí, a zvlášť konzervativci, s ní nesouhlasí. Další nesouhlasy zaznívají ze stran církví. A těm vadí, teď poslouchejte dobře, rozmělňování přirozené identity pohlaví. Jestli tenhle argument někdo chápete, tak mi to vysvětlete v komentářích, protože mě zní jako bullshit. A vzhledem k tomu, že nejsme konzervativci, tak další argumenty konzervativců hledat nebudu. Já jsem moc rád, že jste video dokoukali až sem. A pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like. A v případě, že chcete vidět další videa s názvem Ventilace názoru liberála, tak nezapomeňte dát odběr. Čau!